Taky to jsou ty žinfóny asi malý, ne? Podle toho paroží. Kde? Ještě sleduje. Je tam, ale. To je domácí. To je pan domácí. To je pan paroží. Jináč než porový, tak to beru. Vychodíš ty, když jsem byl hodně populární. Tady taky já mám. Ne, počkej, tady jsou. Tak vidíš. Hele, kolka mě lodička. Tady je tohle to na pot a pošli to Petrovi. Jo? No, a to jsem mašinky. Jdeme, jo? Hele, tam je loď. Chceš vidět loď? Pojďte, ti ukážu loď. Papa, mašinko. To tady vlastně začínalo, to tady bylo asi 7 hradů. No, jaké nádhera. To víš, červená lota, to je moje dětství. Ty je tam nějaká pro děti, nějaký autodráhy nebo co to je. Ty letní. Na další, jo? Tam je červená lota. Hele, to je pánové. Aha, je hasičák. To byl lidi, pro ten minaret, no. Co řekla na ty větší stavu a ty tady? A to počít. No, a to je také. Tam je kravička, víc. No. Tato. Počkej, Matuko. Tady je rotunda, to je dneska. Pozem si lakrá život, třikrát život, jednou to nabúraný auto a jednou s tobou na mašinkách a jednou s tobou na... To to bude... No. Trávo kapro. Už já tam trávo mnohdy prázdný a tohle jsem nevěděl. No, my si čteme tabule. Jsme takový zvídavý. Mají Ale to jsou hodně lepší.
jít za metr. No. Máme dvě masky za 10 minut. A ty se dala to černý. Teďka tam není žádná korunka. A dobře si to taky nemají nějak posvětlen. A nevypadá to. Je to myš. To známe. No už. Maja. Buď jdeš nebo piješ. Se celý dopřát. Ano. No. Půjdu. Takže jako no. No. Taký kousek. Jo. Na Lůžce? Ne, na Bezdězu jsme nebyli, Moni. Jak jsme jeli domů, jak jsme se tam jenom viděli, na Lůžce jsme byli. Ne, ale když jsme se s Pajkem sešli pro tu známku, jak jste čekal se nám to. No to jo, ale nebyli jsme jako na Bezdězu. Věděli, že se tady budeme někudy vidět, že to nemusíme celý obcházet. No asi budeme muset jít horem. Měli jste horko, jo? Rozlomila. Nedali tě mě se horko. Nebo to bylo mohlo, to nebylo. No, veď mám už taky domů, to nebylo. No, no to je velké. Hrajou kuličky. Jo, hrajou kuličky, jo. Ty prdě. Nahatý, jo. No, asi horko, no. Asi, jo. Třeba je to Lidnice. Za 7:04. Opravdu krásně. Minimálně 4 roky, co jsem tady byla. A to tady bylo. A daleko. No určitě míněš, než polovička to.
Nic. Tak jo. No. No ještě sorry, jenom to už taky pro pamětníky. To jsi ještě bydlel na Borech, mám tušení. No jasně. Na výhlídce šel se tam podívat na procházku. No, tak už jdeme, ne? Jo, tak tam je to krásné. Ale je to moc pěkný. Je to krásný, ta červená voda, od těch letní. Jo, tak mám tušení, že ten tady byl tam ještě. Počkej, my jsme se tady nějak blbě, Zdeňku, kudy půjdeme? But